Ahoj, já jsem Jana. Ahoj, ahoj. Pojď, pojď. Schválně, kolik vás přijde, kolik vás odejde, ještě včas anebo pozdě. Kdo má velitelský čas, aby jsme věděli, jestli jako už můžeme nebo nemůžeme, nebo už jsme měli. Už jsme měli, paráda. Tak ahoj ještě jednou, já jsem Jana, díky, že jste přišli. A jak přečíst každou místnost a být networking? Dneska bychom se tady měli dozvědět něco o networkingu, byste si měli něco vyzkoušet. A než vám tak jako řeknu, kdo jsem já, co já dělám, víte, kdo tady jste? Znáte se? Neznáte se? Ne. Tak se honem rychle seznamte. Potočte se na lidi vedle sebe, za sebou, seznamte se trošku, proto tady jste. Tak šup. Yeah. Ahoj, ty nemáš celou krásnou. Já jsem Katka, já jsem Jana. Jo, Katy, ahoj Katy. Jana, ahoj. Tak, už jsme se někde viděli. Paráda. No vydá. Fantastický, to jsem nevěděla, že máte takhle dlouhý jména. To je najednou frkot. Super. Tak, čím já se zabývám a kdo jsem? Já se zabývám business networkingem, ale vůbec mě baví networking. Jo? A vůbec mě baví lidi a různé takové šívané věci, takže když jsem před časem přišla s tím, že bych chtěla nějakým způsobem rozvíjet networking v České republice, a ještě k tomu jako pro obchodní použití, pro rozvoj biznesu, tak si lidi mysleli, že jsem úplně jako hráblá. Jo? Ono občas to tak taky vypadá, možná to je trošku pravda, ale nemůžeme být všichni normální. Business for Breakfast, to je moje milovaná firma, je to franchise, která se zabývá referenčním networkingem. A my si dneska řekneme, jaký jsou typy networkingu, jak je můžete používat, ať už pro svůj business, nebo pro svůj osobní život, co dělat a co nedělat. Říkala jsem, že mě networking baví, baví mě, takže jsem členem taky JCI, což je obrovská celosvětová organizace pro mladý lidi, což koukám, že vy byste tam asi spadali všichni, protože je to pro lidi mezi 18 a 40. Takže se tam všichni vejdete. Tak. A GCI se zabývá různýma takovýma krásnýma věcma, jako je podpora vzdělávání, podpora networkingu, podpora obchodu, podpora různých charitativních činností a je to obrovský partner a poradní orgán United Nations, Organizace spojených národů. To jsou takové různé věci a to jsou věci, které mě baví. Nicméně jste se nepřišli poslouchat o mně, ale o tom, co to je networking. Řekněte mi, co si myslíte, že je networking? Co vás napadne? Dal jste někdy někdo do Google networking? Schledání lidí, poznávání nových kontaktů, rozšiřování si vlastních možností těch druhých. Fantastický, kdybych měla bludišťáky, je tvůj. Jo? Ještě někdo? Nějaký, tohle to bylo tak strašně dobrý, jako jo? A co já si myslím, že je networking? Networking znamená být ve správný čas, na správném místě. Jo? Protože všichni ty lidi určitě znáte z nějakého důvodu, že jo? Jo? Já třeba znám spoustu lidí, protože já ve výsledku nic nevím. Jo? Nebo vím, že nic nevím, ale vím, koho se zeptat. Jo? Takže když potřebuju něco k poznámkám a k Evernoutu, tak vždycky na Daniela. Jo? Ten byl fantastický nahoře, určitě jste na něm všichni byli. Jo? Když potřebuju něco s počítačem jiným než s Vohryskem, volám svýmu bráškovi, protože ten toho taky ví víc než já. Jo, a o tom je networking, abyste znali ty správný lidi, abyste věděli, když něco potřebujete, koho se můžete zeptat. A pak samozřejmě, když to dostanete do toho dalšího levelu, že víte, kdo komu může ještě poradit dál a dokážete mu pomoct, tak samozřejmě to si špohnete, že jo, většinou na obou stranách. No. A pak jsem teda taky zjistila jednu věc, a to hlavně díky JCI, že většinou lidi, kterým jde networking, tak jim taky strašně dobře jde balit jiný lidi. Ať už kluci, holky, holky, kluky, nebo kluci, kluky, holky, holky, anebo jako kluci, holky, kluky a tak. Jo? K tomu všemu je vám to jakoby dobrý. Nicméně, není na to úplně dobrý každý networking. Když se podíváte na typy networkingu, tak tady máte takový, abych vybrala takový základní čtyři typy. Mixer, pravidelný, otevřený, všeobecný a referenční. Co je mixer? Mixer networking je většinou takový, že tam prostě přijdete a je tam spousta lidí. Jo? Když si dáte nějaký příklady, je to super na to potkat někde spoustu lidí, nabrat spoustu vizitek.
Někdy se vám může stát, že vám spousta lidí a najednou cpe vaše vizitky takhle jako před čumák a prostě myslí si, že tím, že vám jako nacpe vizitku, že jo, jo, takhle, to se na mě vizitku, to bude dobrý, jako jo. Tady nabereme spoustu nových členů do JCI, jako jo, tam to si všichni vizitky, jako, jo, to si všichni myslí, jako, že je jako super. Na druhou stranu pak jsou třeba lidi, kteří přijdou na takovýhle networking a pak tam takhle jako někde stojí, nesměle, ale se opírají o zeď, jako jo. Ani vizitku nedostanou, ani nic neřeknou, jo, nikdo se jich nevšimne, když by na nikdo nepoukázal, jo. Koukli jste se na ní všichni? Jo, může se vám na takovýhle networkingu stát, že prostě tam budete i sami, jo. Nicméně je to prostě náhoda, někdo dělá třeba networking, když chodí do hospody, jo, a říká tomu networking, jo. My v JCI taky vždycky říkáme, že večer bude prostor pro networking, což znamená, že se jde chlastat, že jo. No. Takže to je takový mix networking. Takový základ. Pravidelný otevřený networking. Jo. Já bych skoro řekla, že tam by možná patřil i barkem, protože ten už tam má nějakou pravidelnost. Jo. Doufám, že bude v Plzni minimálně jednou do roka, možná dvakrát, třikrát. Čím víc, tím líp, mě se tady líbí. A je to více produktivní než mixer, protože to má nějakou pravidelnost a většinou tam potkáváte nějaký lidi. Jo, dost často jsou to nějaký tematický konference. Jo. Prosím vás, kdo tady je z toho světa IT a počítačů a tak? Zvedněte ruce? Docela dost. Jo. Tak my možná máte nějaký takový pravidelný setkávání. Já jsem zjistila, že ty hodně jako do toho designu a tak, že mají UX Mondays. Jo. A to už je lepší, protože tam většinou potkáváte na stejný lidi a už si s těma lidma zvládáte vytvořit nějaký vztah. Jo, že už se znáte, víte, co dělají. Oni zase ví, co děláte vy. Jo? Je to lepší, je to pravidelný pivo. Já bych řekla, že u nás na vesnici jako tak to funguje. Takový pravidelný otevřený networking úplně skvělé, protože všichni chlapi chodí do jedné hospody a všichni ví, co tam kdo dělá a navzájem si mezi sebou pomáhají. Super věc. Máte všeobecný networking. Jo? To třeba hodně využívají různý lidi, kteří hodně pracují s kontaktama. A je to třeba různý otevření firem, spouštění nových projektů, produktů. Taková krásná věc. Prostě je to akce, kterou někdo uspořádá a potkají se tam lidi. Je tam nějaká, no, spíš nulová žádná struktura. Jo, řekla bych, že to je taky částečně jakoby barkem, když by byl jednorázově. Tak, no a pak máte referenční networking, což je to, čím se zabýváme my. A ten máte většinou strukturovaný, máte tam nějaký kluby, máte tam nějakou pravidelnost, máte tam lidi, kteří si většinou platí za exkluzivitu, aby tam nelezla konkurence. A je to fantastický na to, když dlouhodobě s někým budujete vztahy, což se vám vyplatí hlavně v biznise, ani ne tak v osobním životě. Důležitý je, že to funguje na bázi důvěry. Takže potkáváte se s lidma, s kterýma si věříte. Jo? Což teda u té hospody funguje asi taky, takže když jdete do hospody s někým, že si s ním věříte. Jo? Nicméně, proč je důležité vědět, na jakém typu akce jste? Abyste věděli, kam jdete. A hlavně, když někam jdete, tak byste měli vědět, proč se tam přišli a co z toho chcete získat. A když něco chcete získat, tak taky musíte vědět, jak. Takže je důležité si uvědomit, kam jdu, proč tam jdu, co z toho chci získat. A jak toho dosáhnu. A na konci hlavně se taky musím vyhodnotit, jestli se mi to povedlo nebo nepovedlo, jestli jsem něco udělala špatně nebo ne. Jo? Zkuste mi někdo říct, proč jste sem dneska přišli. Jeden. Nebojte se. Ze zvědavosti. Mhm. Takže co je cílem dneska? Dozvědět se něco nového. Aha. A jak by si toho chtěl dosáhnout? Chodit na přednášky. Aha, paráda. A jak na konci zjistíš, že se ti to povedlo? Kouknu se do svých poznámek a zjistím, že tam najdu něco, co jsem ještě nevěděl. Dobře, jestli vůbec nějaký poznámky budou. Paráda. Hm? A teďko, když někam jakoby jdete, tak byste se měli naučit zjistit, co vlastně se v té místnosti děje. Já na vás teďko skoro nevidím, jak je tady to úžasné světlo. Ale nevidíte na přednášku. Nicméně, pojďte se podívat na to, jaký jsou takový uskupení. Jo? Teďko máte takový celku jednoduchý uskupení tady, že všichni sedíme. Jo? Mimochodem na networking jsou tam židle. To je úplně na prd. Jo? Že všichni sedí a maximálně se baví s těma okolo. Ideálně jenom s těma vedle sebe, nalevo, napravo, ale už se ani neotočí. Jo? Tak máte tam takový různý uskupení. Já bych potřeba nějakého dobrovolníka teďko.
Kdo se nebojí, pojďte ke mně. Až. Hujer. Václav. Hujer. Jana, ahoj. Zbránek, ne hujer. Paráda. Super. Jo? Takový ideální uskupení je formace jedince. Jo? Když jste na networkingové akci, tak jedinec je taková ideální věc, protože on je většinou někde sám. Jo? Teďko je relativně nešťastný, třeba jako neví, co by jako dělal. Jo? A jo? Dejme tomu, že to je prostě plachý ajťák. Jo? A teďko, to je pro vás úplně nejjednodušší, protože vy k němu přijdete, řeknete, ahoj Vašku, já jsem Jana. Ahoj, ano. Kdyby byl ajťák, tak by ani neodpověděl, že jo, protože k němu přišla ženská. Jo. Ahoj Vašku, ty budeš určitě z IT, že jo? Už mě můžeš pustit, hele. Jak se ti tady dneska líbí? Jo? A kdyby nebyl ajťák, už máte nějakou komunikaci. Děkuju ti moc. Jo? Vždycky, když je někdo někde sám, jo? A vy jste tam třeba sami, tak tohle je pro vás úplně to nejjednodušší. Jo? Občas si toho všimnete, jako třeba jako, když jdete do baru, třeba jako banda ženských, jo? Jdete prostě pařit a najednou prostě jednu bolí nohy, jo? Nebo něco, tak se tam prostě tak jako stoupne, opře se o tu zeď, jako pije ten drink, jako snaží se popadnout dech a najednou okamžitě prostě je tam nějaký chlap, jo? Že oni to prostě vidí, sama, nemá tlupu, kořist, ale většinou to funguje. Jo, musím říct, jako jsem to sledovala na mezinárodním poli, funguje to velmi dobře. A což neznamená ženský, že když chcete být jako tlovený, že budete někde jako stát v koutku, jako jo. Můžete klidně být jako aktivní a vyrazit vy. Najít si někoho, kdo stojí v koutku. Jo. To je formace jedince, fantastická věc. A formaci dáme si další, formaci dvou. Pojďte dva lidi, pojďte dobrovolníci. Jo, pojď. Ještě jednoho. Nebo jednu, tady je strašně málo ženských. Katko, děkuju. Tak, formace dvou. A teďko máte formaci dvou. A ta má dvě varianty. Uzavřenou a otevřenou. Tak zkusíte uzavřenou. Jo? Paráda, paráda. Tak, jak to poznáte, že je to uzavřená formace? Jo, většinou jsou k sobě čelem, že jo? A baví se spolu. Jo, vy si tak jako můžete se snažit, oni se baví spolu, bavte se spolu. Jo. Jo, a vy prostě nemáte šanci se k ním jakoby dostat. Jo. Většinou to poznáte, když se podíváte na nohy. Jo. A prostě já kdybych chtěla prostě se bavit s Katkou, tak nemám šanci, protože prostě jo, baví se s někým jiným. To je uzavřená formace dvou a vyrušit je strašně těžký a já si myslím, že kolikrát jako neslušný. Hm? Tak, uděláme otevřenou formaci dvou. Zkuste, jak vypadá otevřená formace dvou. Jo, vidíte to. Okamžitě, otevřou se do prostoru, takže vy tady máte skulinku, kam můžete přijít. Jo, i ty nohy už nemají, ty chodidla už nemají k sobě, ale už je mají do prostoru. Super věc, jo? A vy můžete přijít a říct si, je na start, čau, co tady řešíte, hele. Ale už se povíme klasicky. Jako bagety dobrý, jako jo? Jo. Ještě jsem neměla, my jsme hrozně chvátali, my jsme měli tu jogu tam nahoře. Aha. A aha, tak zase jsme tohle sem, jo? Jsme no, tak to je super, jo? Takže tohle je otevřená formace dvou. No. Ideálně, když se ještě třeba podíváte, občas ty lidi stojí, že tak jako mají tak jako tu jednu nohu už jako úplně pryč, jako jo. To většinou se s někým baví a ten člověk jako je moc nezajímá. A chtěli by zdrhnout, jo. Tak pak toho člověka taky můžete třeba jako zachránit. Jo? To je formace dvou. Děkuju moc, to je skvělý. Tak. No. A pak máte formaci skupinka. Takže pojďte skupinka. Kdo mi udělá skupinku? Čtyři lidi bych chtěla. Jeden, dva, ještě někdo, ještě dva potřebujem. Ať máte taky nějaký pohyb, kdo nebyl na Joze, ať máte nějaký pohyb. Takže ještě jeden. Pojď, jsi tady na ráně. Tak, super. Jo? A zase. Varianty. Uzavřená formace čtyřech. Jo? Prostě jako nemáte šanci, jo? Tady můžete chodit okolo, jak chcete, koukat na ně, jak chcete, prostě oni vůbec prostě baví se mezi sebou, že jo? Vy si jich vůbec jako nevšímáte, jako jo? Strašný, no, jako... Jak se k ním dostanete? Krom toho, že jim sejmete dveřma. No? Jak se k ním jako dostanete? Loktama.
Ne, jako já se teďko chci se bavit s Honzou, že jo? Tím mlčím a blbě čumím. Jo? Jako, myslíš, že to jako pomůže? Bavte se klidně dál, jako. Pokud si nezasloužím vaši pozornost, tak si mě vůbec nevšímejte. Jo? Záleží, jak jsou ty lidi vnímaví, jako jestli si uvědomují, že třeba někdo stojí okolo nich, tak pak třeba se rozestoupí. Myslíš, že si všímají toho, kde je kolem? No tyhle ne, ale jako já třeba na tohle docela reaguju. Když někdo přistoupí, tak mu jako udělám prostor, aby jsme připojili do toho kolečka. Mm-hmm. Super. Najděte si vždycky někoho, koho v té skupině znáte, nebo kde je takový všímavý a použijte ho. Jo? Takže já třeba už tady znám Katku, tak já přijdu za Katkou a řeknu, ahoj Katko, je, dlouho jsem tě neviděla, jo? Já jsem si teďka musela vymyslet, že nemáš cedulku, promiň. Jo? Tak, a už jste tam jakoby vevnitř. A Radka, jo? Pokud je holka všímavá a hodná, tak pochopila, že já se tady chci s nima bavit a známe se, že jo? Třeba jsme se potkali včera na aerobiku, jo? Tak co udělá Radka? Je, čau, ty jo, to jsem tě fakt dlouho neviděla, jak se máš. Dobrý. Ahoj. Jo, ahoj. A co ty tady vlastně na barcampu? Hele, no já jsem sem přišla se potkat s novejma lidma, seznamovat se s novejma lidma. Aha, a byla jsi na něčem zajímavým dneska. Mhm, paráda, jo. A už to jede, a nebo ještě co může udělat úplně fantastickou věc. No vás třeba může představit ostatním. Jo, a už jste tam, a už to tady jako jedete, jako jo. Takže máte tady Vojtu, už jsem poznala, Jakuba jsem poznala, Honzu jsem poznala. Tak já tě tady představím, to je Kuba. Ahoj. Jo, ahoj Kubo. Čau, čau. Ahoj. Ahoj. Jo. A už znáte celou tu skupinku. Jo. Když bychom měli otevřenou skupinku, udělejte otevřenou skupinku nějakou takovou. Jo, tak to máte jednoduchý, tam prostě jako přijdete, pozdravíte. Jo. A je to za vámi. Jo. Ale je to o tom, abyste se nebáli. Děkuji vám moc, abyste se nebáli. No. Takže teďko už jste, jakoby už víte, jak k někomu můžete přijít. Jo? A teďko o čem se s tím člověkem budete bavit? Jak byste začali takovou konverzaci? Hoďte mi nějaký témata. Už tady toho spoustu padlo. Pojďte! Tak, a co bylo nějaký, tady jsem slyšela? Téma? To je dneska ale hezky. To je dneska ale hezky. Mm-hmm. Vlastně super, jo? To je vždycky dobrý, jako když od někoho něco chcete bavit se o něm, nebo mu ještě něco pochválit. Nebo ho pochválit. To je super. Co děláte? Mm-hmm. Ano, co děláte. A vždycky je dobrý najít nějaký společný téma. Jo, tady to máte jednoduchý. Jo? Přijdete, zeptáte se na nějakou přednášku, zeptáte se na bagety, na kafe, už to bylo nahoře na čokoládě. Jo, můžete se bavit o čokoládě, mají tam úplně luxusní čokoládu, vyražte. Jo? A je to strašně jednoduchý, takže vy takového člověka, dejme tomu, že máte někoho, kdo někde stojí sám, tak počtěme se někoho, kdo někde stojí sám. Franto, postavte se mi tady sám ke zdi. No, tak já k Frantovi přijdu. Ahoj Franto. Ahoj, já jsem Franta. Jana, ahoj. A teď se s ním začnete bavit o těch bagetách, o tom kafe, jo. Třeba, hele, baví tě seznamovat se s cizíma lidma? Moc ne. Hele, pojď, hele, to je, to nevá, mě to hrozně baví. Já tě to naučím, hele, pojď se na tě to naučím, jo, to je v pohodě, hele. To vůbec nebolí, hele, třeba se tady seznámíme s Michalem. Ahoj, Michale. Ahoj, Jano. Já jsem Jana, tohle to je Franta. Ahoj, já se taky nerad seznám. Já se bojím lidí. Jo, já na to, z nějakého důvodu mám na tohle to strašný čuch, dobrý, jo? Tak, paráda, jo? A už máte prostě někoho a máte parťáka a můžete je vzít a můžete si jít seznamovat dál, jo? Ale pak máte třeba lidi, kteří jakoby se právě bojí a pak se na vás pověsejí. A už se jich prostě nemůžete zbavit, abyste se třeba seznamovali s dalšíma lidma, jo? A vy se jich prostě nemůžete zbavit, jak se jich tak jako hezky zbavíte, jako jak prostě od někoho odejdete. Dobře, jak když někdo volá, tak se posaď, děkuji. No, jako, jak bychom to tak jako udělali, pojď se mnou takhle Franto, ještě budeme tady korzovat. Já si takhle jako půjčím, neboj se, já se vrátím. Jo? Jak byste takového člověka se zbavili? Ještě nějaký nápady, krom toho, že mám telefon? Fantastický, jo?
Takže já ho vezmu, on je takový plachej, já se tady seznámím s Petrem, ten je taky plachej. Ahoj Petře. Ahoj. Já jsem Jana, tohle je Franta. Ahoj, my se už známe. My už se známe. Ježíš, no tak to je super. Ježíš, tak... spojuje to, že se strašně neradí seznamujeme. Ježíš, no tak to je super, to si máte určitě o čem povídat. Jo, děkuji moc. Jo, tohle to je taková úplně jakoby jednoduchá věc. Jo. Akorát se prostě nesmíte bát a pokud se bojíte, tak si třeba dejte nějakého drinka, aby vám to rozvázalo jazyk. Jo, nedávejte si jich moc, jo, protože pak už třeba mluvíte moc, anebo když se s někým potkáte, tak si ho třeba taky druhý den nebudete pamatovat. A vlastně to bylo celý jako k ničemu. Jo? Tak, dobrý. Takže teďko už víte, jak se s někým seznámit, jak se připojit ke skupince, jak se toho člověka jaký zbavit. Jo? Tak se to pojďte vyzkoušet. Jo? Tak, vy nevíte nic. Jo? Dáme tři jednoduché otázky. První otázku, když se s někým potkáte, tak se ho zeptáte na to, co měl dneska k snídani. Druhá otázka bude, na co se tady dneska nejvíc těší, proč tady dneska je, abyste se o sobě něco dozvěděli. A třetí otázku dáme, jak si skládá ponožky. Jo? Tak, staňte z těch židlí, klidně odsuňte někam do háje. A pojďte na to. To bylo fantastický, si zaslouží potlesk, jako. Ne, potlesk si zasloužíte všichni vy, protože jste se takhle jak krásně tady spolu bavili, kamarádili. A účelem toho teďko celého je, abyste se teda samozřejmě mezi sebou zkamarádili, a hlavně, aby až tady jste odsaď odešli, tak abyste to šířili dál. Jo? Aby na barcampu, celým, nejenom na přednáškách, kde vždycky mluví jeden člověk a občas mu na to někdo něco odpoví nebo se ho na něco zeptá, tak aby na celém barcampu se takhle spolu lidi hezky bavili. Jo? Ideálně, jo? Je tady kolik? 450 lidí. Kolik lidí si myslíte, že zvládnete dneska se s nima seznámit? Kolik, Martine? 430. Dobře, dobře, Martine, takže prosím tě, někdy kolem 6. mě najdi a řekni mi čísla, jo? Jo, paráda, pojďte zpátky. Nějak. A vy jste si sedli zpátky tam, kde jste předtím seděli, že jo? Jo, no to je hezký, tak. Pardon, jsem vám zapomněla říct, abyste si sedli někam jinam, abyste si taky zvykli na nějaký jiný lidi, jako jo. Že ono je vám tak jako strašně pohodlně tam, kde už to znáte, že jo? Jo. No ale ono občas, když jako chcete zjistit něco nového nebo se něco nového dozvědět, a tak to taky znamená jako být někam jinam, že jo? Když budete dělat pořád ty samé věci, bavit se pořád s těma samýma věcmi a sedět pořád na tom samém místě, a tak se většinou budete dozvídat pořád ty samé věci. Tak, co jste se dozvěděli novýho, nebo co jste se dozvěděli zajímavého? Ochytřete mě trošku o něco. Ponožky se dají házet jenom tak, když šuplíku a nějak neskládat. A to si předtím nevěděla? Já bych to nemohla, no. Takže kdo ještě takhle žije, ruce nahoru? Dobrý, nejsem sama, už je mi líp. Děkuju. Nějaké ještě novinky, zajímavé informace? Mám výborný tip na snídaní, rozmixovaný avokádo s banánem v mince. V mixéru, ochucený kakaem. Nenapadlo by mě to snídat, ale myslím si, že to musí být zdravý a určitě i hodně dobrý. To je fantastický nápad, to taky budu muset někdy vyzkoušet. Dobře, ještě nějaké novinky? Získali jsme novýho beta testera do naší aplikace, kterou teďka vyvíjíme. Wow, beta jsem rozuměla. Takže to bylo přínosný. Určitě. A kdo je ten beta tester? Ne. Ty jo, plachý Martin Uzdi, fantastický. No tak to je super. Ještě nějaký přínosy? Zajímavé informace, nový typy? Já jsem se dozvěděl o festivalu, který dělá Věra, o kapelách, kde hrajou samý doktoři. Moment, to potřebuji utřídit, Věro, prosím tě. My pořádáme festival, jmenuje se to Doktor Fest a vystupují tam kapely, ve kterých hraje každý aspoň jeden doktor. Lékař. A je to na konci května v Praze, takže vás všichni zvu. Já jsem tím nahrál na reklamu.
Fantastický. Fantastický. To by se mi líbilo na konci května, to je 29 a takhle? Hodně. 29, pátek, sobota, rozdíl 30. Jo, dobrý. Tak to mám smůlu, to tu nejsem. Tak, ale vy tam určitě zajděte, pak mi řeknete, jaký to bylo. Jo? Tak, ještě nějaký zajímavý postřehy? Nebo něco, co vás napadlo, na co byste se chtěli zeptat? Nebo něco, co vás šokovalo, překvapilo? Ne? Ne? No, já jsem třeba dostala dotaz, co se stane, když ta skupinka, když je takhle ten hlouček těch lidí, a oni vás jako trošku jako vyšoupnou. No tak jako asi vás vyšoupli, protože jste se jim nevěnovali, že jo? No tak když vás jako někdo zajímá víc, tak se s ním jako bavte, jo? Ale hlavně se s ním nebavte celý den, jo? Jste tady kvůli tomu, abyste poznávali lidi, noví lidi, jo? Nebo se pozdravili s těma starýma. Tak sakra nestravte celý ten den s jednou osobou. Jo, já vím, že třeba ta osoba je super zajímavá, jo? Ale večer, co jsem pochopila, tak je v krizi nějaká afterparty, jo? Tak tam si toho člověka můžete znovu najít. Jo, a třeba nedej bože, ještě potkáte někoho ještě víc zajímavého. Jo? Takže určitě, dobře, ta skupinka vás nějakým způsobem jako odstřihne, pak se k ní můžete vrátit, nebo se na ní můžete vykašlat. Jo? To je na vás, najděte si jinou skupinku. Jo? Tak, já myslím, že čas je u konce. Jo? Tři čtvrtě? Myslím, že jsem měla ve tři čtvrtě končit. Jestli máte nějaký dotazy, tak hrňte na mě dotazy. Jestli dotazy nemáte, kolik máme končit? Kolik máme ještě času? 50, takže máme ještě 5 minut. Ano, Věrko? Já jsem se chtěla zeptat, jestli to podávání rukou takhle ve skupince, když je víc lidí, jestli se to používá, anebo ne, jakože se tam pak ty ruce tak křížejí služitě a to. My jsme to tady jako tak zapracovali, ale přišlo mi to trošku zbytečně komplikovaný, no. Ve skupince taky, když jo. Takhle, já myslím, že v Čechách jsme zvyklí si ty ruce docela podávat. Jo. Jo? Tak si myslím, že v Čechách proč jako ne? A rozhodně by to asi nemělo být křížem. Prostě počkáte jako, jo, tady jste strašně hrd, to je super. Jo? To se mi hrozně líbí, jste strašně hrd, to je super. Ale tak prostě si podáte ruku s jedním, s druhým, se třetím. Samozřejmě, když je to skupina 20 lidí, jo, tak tam nebudu všechny obcházet. Jo? To je zbytečný, protože se stejně nezapamatujete. Ale jaký jsou ty pravidla? Kdo komu podává ruku? Zajímavý téma. Je věc důležitý, tak kde rychlejší začíná? Mám pocit, že tohle si chlapi poslední nebo myslejí hodně. Do podávání rukou. Aha, ženská. No, jak jsou ty pravidla? No, já jsem tohleto zkoumala s člověkem, který se v tom jako hodně jako vyzná. Že jo, a mělo by to být jako, že ta žena podává muži. Společensky významnější osoba podává té společensky méně významnější, že jo? Zákazník nabízí dodavateli, jo? No, to nevíme, že jo? Kolikrát ono ani ten věk neodhadneme, tu společenskou významnost, že jo? To taky nedáte dohromady, no, ale co většinou poznáte? Kdo je žena? Děkuju. Pokud to nepoznáte, tak se někoho zeptejte. Znáte, hlavně to neskoušejte. Jo? Takže já bych se řídila tím, že prostě kdo je ženská, většinou poznáte, kdo je chlap, občas taky poznáte. Jo? A když tak, když jsme rychlejší, tak se prohlásíme za společenský významnější. No dobře, jako já bych tě chtěla, jak to tady zkoušíš, tak prosím tě, pak to půjdem vyzkoušet, jo? Aha, super. Co vás ještě napadá? Já mám to, co si myslíš na takových těch dalších akcích, o těch seznamovacích kolečkách, že prostě by tady každý se předstoupnul, představil, řekl by o sobě dvě, tři věty. Považuji to za užitečný nebo neužitečný? Považuji to za užitečný, protože je vždycky dobrý vědět, kdo tam je. Jo, na začátku dejme tomu, že by tady byla jedna zajímavá osoba, kterou já teďka zrovna potřebuju. A já než bych se k ním takhle jako prokecala těma všema ponožkama, snídaněma, jo, tak se k té osobě třeba nedostanu. Okay, tak ještě těžší otázka, co by ten člověk o sobě měl říkat, když takhle téma jako na to... Co by měl o sobě říkat? Takže to se dostáváme jak takový elevator pitch trošku, jako jo. A co by měl o sobě říkat? Určitě, když jste na takovýhle velký akci, jo, tak si všechny nebudete pamatovat. Takže ten člověk by měl určitě říct, kdo je, že jo, možná třeba co dělá, no, nebo co ho zajímá. A pak třeba něco, čím by zaujmul, aby si ho ten člověk pamatoval. Jo, jako Martin Uzdi má prostě jako obrovskou výhodu. Jo, toho si prostě budu pamatovat. A chcete nějaký ITC hledat práce, tak se můžete na mě obrátit.
Fantastický, ale jo? Ale já jsem CVčka, chci víc nápivo, ne, nezemají CVčka. Jo? Přemýšlím, co mají v krizi, doufám, že tam mají aspoň Plzeň. To no, byla jinak v krize. Jo? Ale je to vždycky něco, čím toho člověka zaujmete. Jo? Něco vtipného, něco zajímavého a něco, co vás třeba charakterizuje. Podle toho, co chcete. Jo? Jestli sem jdete a hledáte třeba zaměstnance do firmy, jo? Tak je důležitý říct, že máte firmu a že hledáte zaměstnance. Jo? Jestli sem jdete, my jsme třeba šli na jednu akci, jeli jsme na vodu, zjistili jsme, že jedeme sami ženský. To jsme šli normálně na networkingovou akci, business networkingovou akci, ještě jako to, s nejmenovanou osobou. A chodili jsme prostě a říkali jsme, hele, nemáte nějaký chlapy, který by s námi jeli na vodu? No bylo to v pohodě, jo. Já jsem Jana, to je Kamča, my jedeme v srpnu na vodu, potřeba nějaký chlapy. A ono to zafungovalo. Jo, všichni se nás pamatovali. Aha. Tak. Měli jste tam ty chlapy teda? Jo. Jo, kolik? Jo, 4. Byli jste 2? No. Tak to jste nemuseli nosit plně téměř. Vůbec. Tam bylo něco vtipného? Jo? Tak, no. Můžu ještě otázku? Když někdo pořádá nějakou akci, tak máš třeba nějakou oblíbenou jako networkingovou techniku, tady jako třeba pro český prostředí. Když člověk jako chce, aby se tam tedy nějak poznali, tak jako tak čeho, tložky se mluvil, že fungujou. Přesně to je ono. Pomoc těm lidem. Protože Češi jsou na tohleto hrozní. Oni prostě nepůjdou a nebudou se seznamovat. Jo, oni to nemají rádi, až na ty světlý výjimky. Takže vždycky těm lidem pomoct. Samozřejmě alkohol pomáhá, jo, občas až moc. Ale vždycky jim pomoct nějakým způsobem, nějaký aktivity, nějaký hry. Jo, úplně jednoduchou věc. Já třeba mám hrozně ráda bingo. Dostanete kartu, bingo víte, jak funguje, že jo, máte tam ty řady vyškrtat. Jo, a musíte chodit po lidech, než najdete tu osobu, která má to políčko. Takže teď, kdybych vám tady rozdala bingo, abych tam dala, kdo umí programovat v nějakém jazyce. Jo, dala bych tam, kdo má doma psa, kdo má doma kočku. Ale musíte chodit a ptát se lidí, hele, máš doma kočku? Jo. Ha? Úplně takováhle jednoduchá věc. To stačí. A oni už se spolu trošku jako začnou bavit. Jo? A nebo třeba stačí i, aby si natrénovali to seznamování se ve skupinkách anebo podávání ruky. A oni si z toho pak udělají sport. Jo? Ona je taková záminka pro to jít se s někým seznámit. Jo? Málo kdy za někým přijdete a řeknete, hele, ty se mi líbíš, abych se s tebou ráda seznámila. Jo? Neřeknete, přijdete a řeknete, prosím tě, jak jsme na tom s časem. Jo? Takže dá těm lidem nějakou záminku, aby se seznamovali. Tak. Mě ještě dotaz nakonec. Jak mám třeba hrozný problém, když přijdu do skupiny lidí a tady teda to není problém, protože mají napsaný jména na tričku, ale většinou se seznámím třeba se 4 lidmi a ty jména zapomenu. Nějaká na to technika, jak... Hele, vždycky s něčím si je spojit, k něčemu si je jakoby přiřadit. A nebo říct toho jo? Hlas třeba? Určitě. Ne, teda, ale... Ne. Jo. Tady bych napomněl ještě jednu věc na tohleto konkrétně. Existuje aplikace Elevate pro iOS Android. Ne, není moje, neprodává. Chyba. Funguje i zdarma. Je to postavený na tom, že si cvičíte mozek, procvičujete si různý dovednosti, jedna z nich je i zapamatování si lidí, takže on vám to tam ukazuje obrázky, jenom takový avatary a k tomu vám to něco říká. A pak vás to testuje, jestli jste si to zapamatovali a říká to právě spousty pomocných věcí, které vám řeknou, toho si zapamatuji podle toho, zkusit to spojit s tímhletím, jak ten avatar vypadá, co dělá, jméno spojit třeba pomocí nějakého oslího můstku s vlastností toho člověka a tak dále. A není to jenom o tohle, je tam spousta dalších věcí, které se hodí do života a je to hravou metodou. Každý den 3, a když si člověk zaplatí, tak to může být i víc her denně. Fantastický, děkuju. A mohli jsme ještě, jak vycouvávat z těch skupinek. Jak vycouvávat? Co se to stalo? A bylo to, že jsem fakt chtěla prý a nešlo to. Tak. To byly jenom dva. No tak to jsme si říkali, že jo. Co jsme si říkali, prostě vzít tam někoho dalšího. Jakoby vzít ho, hele, pojď se projít. Jo, vzít tam někoho dalšího, prostě někomu ho, když to tak jako vošklivě řeknu, jako pověsit na krk.
Jo? Jako funguje to, jo? Já jsem si to třeba otestovala i s chlapama, ne? Říkala jsem, hele, jako prostě ty, on je strašně otravný a nedá pokoj. A holky říkali, hele, tak nám ho půjč. Říká, hele, super. Říkala jsem, hele, jdeme do Prahy na party. A udala jsem ho tam, jo? Takže funguje to úplně prostě stejně, jo? Dát ho prostě, seznámit ho s někým jiným. A říct si, hele, to je super, vy si určitě budete mít co říct. To je Petr, to je Pavel. Kluci, mějte hezký večer. A ještě když je třeba pro mě to téma vyčerpaný a oni se baví dobře a já chci odejít jako slušně říct, hele, tak já jdu, nebo něco takového, nebo se jenom tiše vytratit, co je to? Ne, já bych řekla, to jo, jako dobrý kluci, ale já fakt jako nevím, co to je Java, jo? A řešte to dál, jo? Nebo říct, kluci, super, bavte se, já si vás za chvíli najdu, jo? Nebo jdu si pro pití, chcete něco k pití? Oni většinou, když se spolu baví, tak to oni nezaregistrujou. Jo, jako já mám kamarády ajťáky, jsem teda vůči tomu jako hodně rezistentní, vůbec nic jsem nepochopila. Ale vím, že prostě, když se dostanou na nějaký hry třeba, tak jako to je úplně jedno, co říkám. Jo, to můžu rovnou odejít. Všecko? Děkuju vám moc, byli jste fantastický. Zatleskejte si.